Byl to pěkně rozorganizovaný turnaj, bylo to krásné zpestření dubna konce sezóny, takže my jsme spokojení, jsme rádi, že jsme vyhráli a za chvilku nám končí let, takže budeme se těšit na další sezonu. Turnaj byl hezký, myslím, že jsme si to jako tým užili a bavilo nás to. Byly to třeba hodně těžký soupeři? No ty z Belgie, tak těm dali všichni hodně, ale třeba potom s těma Němcema, kteří byli druhý, tak ty byly těžký, nás docela potrápili. Ale byli jsme lepší.